Utajené životy slavných Čechů, utajené životy slavných Češek, na nevěru se neumírá, spisovatelky a éros, to už jsou jen některé tituly knih Martiny Bitnerové. Tato mladá spisovatelka se věnuje psaní pro dospělé i mládež, zároveň realizuje pořady ve spolupráci s profesionálními hudebníky a podílí se na různých volnočasových projektech pro děti. Plánů a snů má mnoho a spoustu se jí podařilo už uvést do života je 23. března a za malou chvíli začne v Městské knihovně autorská beseda se spisovatelkou Martinou Bitnerovou. Paní Bitnerová, návštěvníci na vaší besedě mají možnost vybrat si ze dvou témat. Přibližte nám je. První téma se týká Magdaleny Dobromily Retigové a Božiny Němcové je z toho důvodu, nebo respektive asi volba byla z toho důvodu, že obě mají letos výročí, retigová dokonce dvě a řekla by kulatější než teda Němcová nebo významnější. To je program, který teda přibližuje jejich život, jak teda soukromý, tak samozřejmě hlavně u Magdaleny profesní, protože už je zapomenutá autorka. No a co se týče toho druhého tématu, to jsou partnerské vztahy v 19. století, tak to je v podstatě opravdu orientováno na soukromý život těch osobností, respektive na to, jakým způsobem lidé v tom 19. století žili a hlavně teda v té oblasti samozřejmě vztahové, jak to vypadalo manželství, jak to vypadalo, když si, já nevím, mladý muž namlouval dívku, jo? čili je to orientováno tímhle směrem a ty osobnosti jsou tam jenom proto, aby sloužili jako příklad, jak jak to mohlo v těch rodinách nebo v těch partnerských vztazích vypadat? Ústředním tématem většiny vašich knih je žena. Žena jako taková. Proč právě toto téma? Já si teda nemyslím, že bych vybírala jenom ženy. Píšu i o mužích. Teď mi vyjde další knížka o mužích, ale samozřejmě jsem žena, tak je to asi pro mě téma logicky blízké. Jakoby To ženské prožívání. I když o mě se říká, že jsem v literatuře spíš chlap. A i asi nejenom jako autor, ale i jako čtenář. Jo? Takže ono je to složitější, ale pořád se cítím být ženou, takže mám asi to ženské prožívání samozřejmě. Vy jste se zmínila, že připravujete novou knihu, můžete ji našim divákům představit? Tak ta knížka se bude jmenovat Lásky Boženy Němcové. A bude o takových zajímavých mužích, kteří prošli životem a jejich životní příběhy, a hlavně i samozřejmě jejich pracovní, profesní, nejsou příliš známé. Čili si myslím, že to bude obsahem zajímavé, protože v tom rozsahu, v jakém to v té knižce mám, to zatím nikde nevyšlo. Jednu knihu máte dokončenou, máte už další téma na další knížku? A já mám právě dokončené dvě. Jedna vyjde teď, no a s tou druhou to se uvidí. Jo, to, je, to je otázka, myslím, že tak na podzim se rozhodne, co s ní bude dál. A jinak samozřejmě už mám další témata. Chtěla bych zase začít psát v dobnu, tak už vím o čem, tak snad budu mít jako klid a čas, abych se na to mohla vrhnout. Paní Bitnerová, kdy se u vás zrodila ta touha psát? Kdy jste se dala na literární činnost? No, já jsem začala psát už, jak, co se týče nějaké volné tvorby, tak první pokus byl ve třetí třídě. Pak jsem měla dlouho let pauzu a začala jsem psát až na střední škole v 16 letech. a Od té doby píšu kontinuálně stále. Nicméně knižní debit u mě proběhl až v 630 letech. Já jsem debitovala až v roce 2011. Takže já na tom knižním trhu jsem v podstatě krátce. Takový Benjamínek, jo. A to je právě docela velký paradox pro mě. Vy nejste pouze spisovatelka, ale věnujete se i dalším činnostem? No, teď bych řekla, že už těch činností ubývá, protože opravdu mám čím dál tím méně času, ale samozřejmě věnuju se přednáškové činnosti, besedám a občas spolupracuji na různých takových zajímavých vzdělávacích projektech. Ale samozřejmě ne, co se týče klasického vzdělávání školního, ale týká se to vždycky volnočasového vzdělávání. Má Martina Bitnerová nějaký velký sen, který by si chtěla splnit? Já jich mám určitě několik. Jednu věc říkám, chtěla bych jednou napsat něco tak silného, jako je krysař Viktora Dika. Protože to je pro mě jeden z vrcholů české prózy. To bych chtěla jednou něco tak silného napsat. A druhá věc je, že bych se ráda dostala do divadla a nejenom jak, jenom jako divák, protože mám ráda divadlo jako divák, ale i jako tvůrce nebo spolutvůrce. A možná, že se rýsuje, že teoreticky by se něco takového mohlo povést, protože je to otázka dohledné doby, kdy mám mít k stran toho nějaké jednání a spolupracovat na takovém projektu, tak uvidíme, jak to dopadne. Takže to jsou takové moje dva velké sny. No a jinak tak samozřejmě člověk si pořád říká, co by měl m, psát dál nebo vymýšlet. E, určitě nechci ustrnout, ale myslím si, že se nejsou od toho, ne aby si člověk je někam psal, dával na nástěnku, ale aby se je plnil. No, a o to se teda já snažím.